Čaute ľudia, dneska si ukážeme nový svet. Ja sa volám Leo, aby ste vedeli. Takže dneska budeme stavať nový svet a našim programom je postaviť nový svet. A to bude všetko. No tak postavíme nový svet. No, tak jdeme na to. Tak počkejte, ja dám den, aby ste videli. No a čo budeme dneska vyleať? Tak dneska zakopeme tohle. A dneska nejak tu snežilo v Minecrafte. Vidím. Tak hlavne tam nespadnout. No, lidi. To zakopeme. No a určite tenhle domov by sme mohli nechať. Tenhle domov by sme mohli nechať. Ja toho môžeme zničiť. Tohle môžeme zničiť. Čekajte lidi chvíľčku. Lidi, jsem zpátky. Lidi, ještě chvilku. Já napojím zvuk. Tak lidi. Vám to trošku stiším. Aj. My to nemôžeme zničiť. To taky. Môžeme tiež zničiť to tak. Tak, dneska spravíme ten svet, ale určite dneska spravíme domov. Domov bude kde? Lidi. Ja vám ukážu môj domov, čo som si len tak postavil. Tady môj domov, mám postel, tu mám jednu enchant. Chcete lidi? To už provizorní. Bednu. Lidi. A možno mám na najvyšší. Crafting by náhodou sa mal survival. Ja trošku pridám hlas, aby ste mi počuli. No, náš pozemek. A tu mám zaschlá diskotéka. Jak lidi vidíte, to si môžeme nehádať ten domov. A jak vidíte, tak teďka tu máte určite takový, to je maják.
Tam vidíte ty světla, vidíte? Tenhle dom necháme pro případ. A ten... Ježišmarie. Tak to jsem... Škůl. Čítat to na něm zarostlé. Není, dobře. Kde bychom postavili ten pozemek? Ten pozemek spravíme z těch krásných kostí zakladáme první kamen. A jejda. Určitě to bude vysoký trochu. No to bude vysoký. Stagnant. Tak. No určitě. Tohle musíme ukončit. Tak. Ještě. A zpraví. Tam může být podlaha. Tak, jako. Dobře, no. Já si myslím, že takhle by to mohlo být vysoký. No, jasně, já vám dám den, ať vidíte. No, můžeme to dělat tak. No, tak to nebude pomáhat. Tu si dáme, necháme jedno na dveře. To na tady. To je provizorní. Určitě tady budou aj okna. Já zvyším hlas. Nech mi trošku víc počujete. Určitě tady budou okna. Tak. Taky to pozebe, kdyby jsme mohli spravit. Počkejte chvíličku, já se ukrám, či to natáče. To je tak. Tak, kde zase určitě máme to sklo, tady. No, a časem by se to mohlo vyvíjet, že tu bude to jako no normální svět, že to bude jako, že by se to mohlo prostě tak vyvíjet, že svět, je, že tu bude velký svět, ale nelen, že len jeden dom, nějak kráva obilí, alebo něco takové, že bude to velké, že provizorní. Provizorní.
Ступенька. Ježiš. Tak to sem. To je bolo trošku zlé. Promiňte. Inak lidi, ja hrám ve verzii Minecraftu 1.8.8, takže se nadívte, že tohle je trošku novší, že je to novší a lepší Minecraft, to novší. No a lidi, takže to máme postavený. My jsme mohli trošku rovnou podlahu, to není ze snehu, lebo já v Minecraftu zimu mám rád, lebo já jsem ještě nikdy neviděl v Minecraftu, no tak jednou, ale málokrát. Já rád stávám snehláky a jich budu, ježišmán. No tak takhle ten barák bude vypadat velký. Mám na pláne taký veľký barák. To bude moderný baráček, tak jako lidi. Nemusíte se obávat, že prostě len tak, že je len nudný baráček, takže to bude úplně mega barák. Takhle já vám to ukážu z výšky, takhle to bude vypadat, ten baráček, takhle. Toto musíme takhle. Podľa môjho už máme celkem provizorné hotovo. Ešte toto tu zarovnám. Thank you.
Ja si podívam, na jakou obtížnost to hrajem. S podrážky dám tak popravy zažím. Máme obtížnost peaceful. Tak. Polož je. Lidi, doufám, že se nezlobíte, že hrajeme v kreativu. Tak doufám, že se nezlobíte, že máme kreativu, že to poctivě netěžíme. Tak asi tak. Doufám, že se nezlobíte, tak. A lidi, my vám dáme komentáře, abyste nám mohli psát, odpsívat, že čo by sme mali stávať a tak. A také veci, že postaviť napríklad, ja neviem, čo, alebo že aký som dobrý v tom, bo ja v tom Minecraftu chodím. Hrávam ho častie a ja sa v kreatívu moc dobře vyznám. A moc, ako keby ste chceli vidieť, nervujeme se, nebo vy jste chtěli vidět Hunger Games, anebo naši sérii, a tak. Tak prostě nám odpíšte, budete nám psát, či to dobré hrajem, či to vy hráte lepší, jo? Tak asi tak. Takže spravíme vám komenty k tomuto videu. A to je asi vše. Tak, teď můžete sledovat toho videa. Ale budu tam komentáři. Můžete tam dávat lajky. A budete si stahovat, můžete si stáhnout aj naše Nervujeme se. Můžete si stáhnout všechno. Si stáhnu po tom, čo si sa dostáhnu, len nervujem sa. A môžete s nami se mnou hrať aj Strava City. Se mnou, Strava City, to znáte od Honzu a Milana. Ja ich pozerala. Sú moji fanoušci. No, si to sestmíla, ja vám dám den, chudíte. Jež. To môžu po 20. To spravím tak, co myslím nespat. Čiže je muzik. Iná je muzika. Aj, som spadnul. Opa, som spadnul. Dobre, ak ten barát bude asi vysoký. Neviem. Ale je to dobře, že ma si... To bude asi vysoké, neviem. Ešte dve patra tomu dáme. Thank you.
Musíte. Kvára, ja som spadnul. Rozpadám. Tak, poslední patro. Tak, a keď chcete lidi slyšet, kolik mám let, tak je mi 7,5, jsem mladý, jsem chlapec. No, a teď jdeme dělat strechu. Takže sleduju hodně, vždy sleduju Honzu a Milana. Fanoušci, furt nevíme z jejich komenty, tak to je márné s tím. Tak. Spravíme 3. 3. 1, 2, 3. Tak první. Tak druhé patro. Tak, kdybyste chtěli vědět, já nechodím do roboty, ale chodím do školy. Jsem ještě... Chodím ještě... Jak se jmenuje? Nevím, ale jsem druhák. Takže se na ní budete. Takže prostě já chodím do školy. Už se nesnaží. Dáme sneh, ty vole, tu napadal sneh. Tak, no, teď jdeme dovnitř, tak jdu si před dveře. Tak, dveže, kde budou dveže? Dveže budeme mít tady. No jasně. Ukaž, kolik nám vlastně žilo. Tak. A, jdu tam do dveže.
И 64. Se podíváme na mapu. Tak v kolik jsme začali natáčet? Tak, no už natáčame hodinu, pol hodinka, tak to bolo pol hodinka, no, ešte ďalšiu pol hodinu. Tak, tečka, máme baráček postavený, tečka, je to, tečka by sme mohli... Ja neviem, sme sa rozhodli, po hodinu sme stávali baráček, no teda, teraz by sme mohli dať nejaké veci, čo nepotrebujeme do bedny. Dáme tam postel. Tak, lidi. Nám zapadá sluníčko, môžeme sa vyspať. Ani noc. Potrebujeme nigde. Alebo ja vám poviem, co trebalo. Ešte není noc. Only sleep at nigde. Tak počkáme si na noc. Jdeme noc. Vyspíme si tady. Tak, lidi. Že jsem se vyspal, dáme... Den a vyprázdníme se. To nepotřebuju. Si nechám. Kocku si jednu nechám. Bre, a čo? Co teďka? By si mi mohli ísť do jaskyně. Lada jo. Ale my sme by sme mohli nájsť Stronghold. Alebo... No, Stronghold. Ty vole, lovo. A máme nejaké torč. No.
A, konec. Na proskoumávání jako stvořené. Lidi, počkejte chvíličku. Lidi, jsem zpátky. Lidi, asi jste tam počuli trošku také pípaní. Trošku také malé. Jste viděli pípaní, lebo... Pomaly, abych šel domů. Já nebudem, ne, já musíme tu hlava mít. Myslím, že to ani není potřebné. Tady máme domov. Tak ještě natáče dost 15 minut. To je pořádně nemálo. Co já budu dělat? Co bychom mohli? Teďka bychom si mohli prejst, co najdem. Lidi. Já si raz jim, tak se vrátíme domů. Snad vám to nebude vadit.
jak tu minutu, dve minutu. No, menej. Tak. Díky. Co teďka? Teďka. Je Silvestra. Tak já mám dám noc a dívejte. Zase zmena. Vidíte lidi. Já vám dám nos, lebo asi z kamery nic nevidíte. A koukejte. Tak nic lidi, tak já vám to ukážu, kde není mrak. Vidíte lidi? U nás je Silvestra. A co tady? Tady by něco mohlo být. Uhlí. Tak aspoň to uhlí můžeme vytěsit. Co? Lidi, těžíme uhlí. Tak lidi, a můžeme se vrátit domů. Tak lidi, když půjdeme domů, když koliko natáčáme minut? 56 minut. Tak to je ještě chvíli. Teďka. Jdeme dát si to šup. Ještě tak koliko asi minut do hodiny? 56 či 57? Je 55, 57. Ještě kolka asi minut. Ideme sa uprúžiť. Ideme na maják. Tady.
Za chvíľu lidi sa s váma budeme loučiť, no to je moc nemilé. To je nemilé. No. A to bude hodinový díl. Lebo my budeme mávať aj hodinový díl. Tak ja ten zaletím. Tak, vidí, ešte sa nosleť. Kto krásne vypadá. Tady mám peskovú. Kde? Ty vole, ja som skoro na vlátu. Ešte som zlenout. Že pôjde sa dávať. Špáde sa dávať. Za chvíľku to už ukončíme. Vyspíme sa a ukončíme to tým. Tak hodina obehla. Mama, pôjdeš mi to vypad. Tak, lidi, tenhle díl byl moc úspěšný, byl úspěšný o dome, že jsme postavili a dali jsme si věci nějaký do truhly. No a v příštím díle, no co asi v příštím díle, no nevím, bychom mohli asi těžit. V příštím díle budeme těžit. A to by bolo všechno. Ťažiť budeme. No a to je asi vše. Že hodina a jedna minúta. Takže by sme to mohli ukončiť tak. Tak čau. Mnejte sa krásne. A čau.